Víte, že Litoměřický dům kultury slaví už 30. narozeniny. Oslavit se to mělo na plese, který se ovšem kvůli vládním nařízením nepodařilo uskutečnit. Ples měl být benefiční a měly se na něm předávat dary pro Litoměřický klokánek. Na děti vyžadující okamžitou pomoc ovšem městská kulturní zařízení nezapomněla. Pomohla i pojišťovna Kooperativa. Samozřejmě vzniklo to na popud paní ředitelky Mokré, která dostala tedy nápad, že vzhledem k 30 letům kulturního domu by se mohla udělat vlastně sbírka, kdy tedy za podpory tady Kooperativy se vlastně přidal šek na 30 tisíc korun v rámci 30 let a potom vlastně ještě zaměstnanci zahrady Čech, kulturního domu plus vlastně celého MKZka, tak vybrali finanční částku, za kterou teda jsme předali paní ředitelce poukázky v hodnotě 6 tisíc korun. Já jsem za sebe, musím říct, nesmírně hrdá na svoje kolegy, že když jsem jim tuhletu ideu, na kterou přišla paní ředitelka Mokrá, nastínila, tak všichni se do toho pustili a říkám nejenom z Litoměřic, ale i z České Lípy a z Roudnice, tak jak vlastně mám odpovědnost za tyhle ty kanceláře Kooperativy, všichni přispěli a všichni se těší, že můžou těm dětem pomoci. Litoměřický klokánek aktuálně praská ve švech. Finanční dar mu jistě pomůže. Chci vyjádřit velký dík. Samozřejmě to pro nás znamená finanční benefit, za který jsme vděční a který samozřejmě už máme dopředu rozmyšleno, za co ho utratíme. A má to i ten lidský rozměr, protože je pro nás, pro všechny zaměstnance, důležité vědět, že na světě jsou hodní lidé, kteří na nás myslí a kteří vlastně naprosto nezištně nás podporují. Bez této podpory by samozřejmě klokánek samozřejmě fungoval, ale ne tak dobře, protože třeba pořádají se pro nás sbírky vánočních hraček a podobně, ale mezi tím se ty děti obmění, takže teď jsme třeba přijímali 7 nových dětí, takže jim ještě pořídíme dodatečně dárečky, potom potřebujeme nějaké sportovní vybavení a i to vnitřní vybavení, takže jako pro peníze samozřejmě se jako uplatnění najde hned teď okamžitě.